Každý pár má svůj balonek. Kdo nemá balonek, zvedne ruku. Tak, a soutěž spočívá v tom, že budete tancovat spolu a balonek... A balonek si dáte takhle mezi čelo a budete s ním tancovat tak jako klukánci. Takže budete skákat, budete blbnout. A komu spadne balonek, tak vypadává. Ten, kdo zvítězí, tak dostane úplně mega velkou odměnu. A ten, kdo pustí balonek, tak si přidá 10% útěchy v Elišce. Takže... Rozprostřete se po parketu. Maminky to budou kontrolovat, aby nikdo nepodváděl. Takže pozor a začínáme soutěž teď. Pratíme, tančíme, tančíme. Pratíme, tančíme. Nikomu nesmí spadnout balonek. Komu spadne, tak Elišce prohodně. No tak tady máme poslední dvě soutěžící. Tak, jo, vlastně tři.